Dnešní překážky věže, hrazda, zdi, antilopské překážky, toto musí prolíst, přeskočit sklápěčku, projít uličkou, vylízt na žebřík a skočit mezi tyto dvě sošky a odejít dveřmi. Soutěžící. Dnešní soutěžící jako první je plavčice. Ano, první překážku přeskočila, i druhou. Nyní jde na hrazdu. Zatím v pořádku, ano, držme jí palce. Pozor, má nějaké komplikace, pozor, Ježišmarja, spadla na podlahu. To je doktorka. Co to? Padá a nepřeskočila ani jednu. Ten taky padá. Co to je? Snad dneska všichni neskončí na první překážce, ale pozor, Ninja se vyznamenal. Utíká přes hrazdu, dokonce utíká, jo, zdůrazňuji to. Pozor, padá to. Ale s tím si poradil, je to ninja. Přeskákal všechny překážky, dostává úder do hlavy. Ale bojuje dál. Nesmí se napálit a napálil se, dostává úder. Říká, že se vzdává. Tento přeskočil, jde uličkou, pozor. Dostal úder do hlavy. A další. Nyní je tu zombie, přeskakuje. A jde na další překážku. Usek si hlavu. Ano, zasek se mu plášť. A nyní, pod tím to spadlo. Dostal úder do hlavy. Ano, Spiderman letí, kruci. A proto nikdo nevyhrál.